Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks Blitz a dneska tady máme po delší době nějaké video vůbec. Omlouvám se za mou menší aktivitu, ale bohužel škola a takové věci kolem mě trošku brzdí a čas na toho natáčení už není moc a chuť k tomu už taky trošku moc není, ale konečně jsem se k tomu taky dokopal a máme tady replaye komentované, zahrané mnou. A byl to dva replaye s objektem 703 neboli IS-5 a jeden s Tigrem P. No, mapa Dynasty Pearl. Čeština, nevím, jak se teďka přeloží do češtiny ta mapa. Každopádně, já z klasika IS-5 jsem si najel tady do toho města, že bych je tady prvně spotnul pro ten náš tým, kdyby na tom přesně tady, kam jsem se teď podíval, kdyby tam nikdo nebyl, že bychom to aspoň spotnul, že by mohli střílet. No a ihle panter. Prostě rozměřený dělo, vůbec. Pojička, trefíme všechno. Jsem IS-5, varum nicht. Jo, no tak čekáme, jestli tady náhodou nevyjede po druhý, jestli bude hladovej po mně. A on sice hladovej byl, ale po něčem jiném, bohužel. Ale pak se tam objevilo ještě CDCčko a jihle. Je zpětka tank, který jsem už na svém kanále, mám na něj recenzi. Nebo spíš je to byla taky krásná střela, on mě sice probil. Ale pěkný hajroleček za něco málo přes 480. CDCčko, hahaha. Máme tady ty tři tanky. Uteču. Pak tady vzal, protože ji nudy nemoh. Ejhle, čekající je zpětka. Taková pohodě ráno. Lévečko se tam kepovalo, ale nekepovalo asi jako, že bych chtěl kepovat, spíš chtěl nějakou vší pozici. Já si to v klidu doměřím. Pro jistotu. Kdyby náhodou, a ještě jsem hlídal to CDCčku, kdyby náhodou potom teda už jsem se rozjel, když tam jde ještě ten náš light. No a situace se pro nás vyvíjí zatím tak jakože líp, i když oni nám teď zabijou toho Tigra 2. A ten tam stihne aspoň jednu ránu, to CDCčku tady. Já když zabili toho Tigra, tak jsem se pro ně tak jakože rozmýšlel co a jak. Pak jsem se rozhodl další rána prostě CDCčko, ahoj, nazdar, jaký jsi byl, Panther Dink. A prostě pořád kulikán si začal vejít hladovej. Nestříhal po mně naštěstí. SU 122, 44, nestříhal taky po mně, do té jsem si dal ránu krásných 449, jestli jsem viděl správně ten roll. No, co pak tady máme dál? Likán? No, tady to byla škoda. Já jsem si měl opravdu vystřelit do toho likána, no, ale bohužel. Nic moc toho nebylo, protože SUčko jsem netrefil, protože už bylo dřív. Ale prostě byl plný type. 420, prostě i zbytka, neptám se. A teď. Teď ta rána, co bude následovat, byla nejvíc vytrolena. Já bych ho stihnul, já bych mu stihnul dát tu ránu. Bok věže čínskýho lighta prostě. Dink. No. To byla trošku škoda, mohl jsem mít 3000 damage. Bylo to jen 2900, bohužel. A nějaký ten menší výdělek. Že přece jenom IS-5 je to furt premiák, pardon, objekt 730, ne 703. No, jsem se teď možná myslel kvůli té 703, kvůli tomu, že vyvodkuje nějaký nový tank klasicky, ale hej, my jsme v Blitzku, že jo, samozřejmě. Takže 2900 damage, žádný killy. Něco málo odningáno, bohužel jsem měl jednu ještě lepší hru, ale to jsem neměl zaplý replay, bohužel. Zapl jsem ji až od téhle bitvy, když tahle taky nebyla nějak špatná. Ale... Tak mě nějak prémy nějak nezajímají a kdybych měl prémku, tak bych si udělal skoro 100 000, což by se v mě v aktuální situaci docela hodilo. No, jeden replay a teď vám pustím.
mapa Middleburg a tohle nebude bitva na, na nějaký skills či co. Ale prostě to, co jsme zahráli, tady já a ty si. Tak to bylo něco, co se opravdu moc často nevidí. Klasická řeho zase osmičky. A... Teď, že jo, jsem se rozhodl heavy, no tak co bych dělal? Pojedu asi jako do města. No tak jsem čekal, že si někdo nevyjede na té klasické pozici, která kam vyjíždí většinou ty tanky. A z této strany se tam dostanete poměrně rychlejc. Protože... Oni mají spawn dál a i tak dva glaciál není nějak rychlej. A IS-6 není rychlejší, myslím, než IS-5. No ale tenhle replay jsem vám chtěl ukázat, protože je docela i dlouhej. Co jsme tady zahráli s Tessim, to je krásně, Tigro 1, jo, hlubokrů, neptám se prostě. Trošku mě limituje těch 12 sekund nabíjení. Ale v pořádku, tady zase klasický, každý hráč s Panterou nebo s P43 tier, tyjo, tak prostě musí psát blbosti. V minulém replayu jste viděli taky, já nevím, ty italský tanky. Jestli to ty hráči nějak budí k nějakým píčovinám, či co. Ale prostě. Zase psal, noob team 1v4, na 1v5. A já říkám tady, co, jak, glacial mě nevidí. Bulldog. Ježiš, jak já to dělo s IS-5 minuty. To prostě trefuje takový blbosti. I glacial, no trošku jsem zabračil, dostal jsem munici. Ale tak, proč ne, viď, občas se stane. Tohle jsem i tak neměl trefit. I přesto jsem ho trefil, dal jsem mu byt jenom detrakt. Když si zase jste se vyměnili pozice. Jsem, kdyby na něj ten bulldog najel, tak on ho jen tak neuproutí. Já mám aspoň tu výhodu, že mám běž. Stejně bulldog si mě tady rozsvítil a jenom, aha. Neviditelný. Jsem ho tady spotnul? A to byla škoda, on byl zase nahýtovaný, no. Tady už ten pancíř proti goldový munici, proti hitům do té IS-5 není úplně ideální. Byť, ano, je to tvrdý tank. Vydrží to hodně, takže běž, bulldoga neptám, prostě. No, glaciálek zapálil, te si ho v isuně. Ale pořád jsme ještě měli, jako nebyli jsme na ránu od ničeho. Když by měl glaciál nějaký ultra mega roll, tak jako jo, a i ta IS-6, ale stále. IS-6, dokud nenabije goldy, tak na můj předek má docela problém, protože tam nemá moc peny. Já jsem si říkal, jestli ten bulldog tady ještě někde nebude. Nevím, jestli to byla ode mě nějak chyba, možná jsem to měl trošku čekat, že ten bulldog prostě to objede. No a teď už se probudila asi i ta IS-5, protože tam zabila naše SUčko. Jejhle glaciál. Ne, to byla IS-6 tam nahoře, pardon. Tak jako ona asi hrála celou dobu, jenom jsem to neviděl. Krásný zase high roll 450, to prostě jako... To prostě jako hezky. A ten glaciál, tohle je obrovská chyba toho EBčka. To kdyby mu dal aspoň tu jednu ránu navíc, tak ta bitva mohla být o dost lehčí. A ještě máme teda v týmu jedno VKPčko, který kepuje. A potřebovali jsme, aby nedělal nějaký kraveny, co jsou jako ty hráči docela schopný. Měl 600 hápek, ještě budou jako víc než přes 200 víc než my. A tady jsem si říkal nabít Hčko, trefi to. Takže já jsem to zakrkoval. A ten šmejd žil dál. A VKPčko udělalo přesně to, co jsme nepotřebovali, že tam najelo. Jak blbý, rozsvítilo se jak vánoční stromeček a ejhle.
dal 600 životů háj. Gaciel mohl už být dávno mrtvý, kdyby to EVčko nabilo. A teď mohl být taky mrtvý, když bych prostě byl rychlejší, no, že mě spotnul tady spoza toho kostelíka. Bulldog, no. Já jsem si říkal, to VKčko tam snad něco kraje. Ale trošku chyba, že jsem měl tady do baráčku. VKčka nebo... No pojedu tady, nebudu jim krejt záda prostě. To je jako tenhle hráč. Možná to taky byla ode mě chyba, že jsem se rozjel, ale my jsme měli s Tessim přece jenom nějakou domluvu přes Discord. Jo, VKčko zabilo Bulldog. OK, docela pomohlo, že zabilo tank, který nás mohl všechny obtočit a zabít. No jo, že teď IS-6 ze zhora. T20 byla hned vedle nás. A ještě ten glacial, jo. Ten mě celou dobu, ten objížděl celou dobu ty baráky, tady je ode mě, co jsou nalevo. T20 počkala s ránou. Tady to vkus zlobil paint, probil mě teda přes kolečko, což je IS-5 slabina. Teď glacial říkám, a se napej. A takhle! Glacial prodává hry prostě. Jak VGčko prodává ten tank. Teď jsem ho potřeba zabít. Dělo IS-5! Zatočka! Nemířím na něj, trefím. Zabiju. Dám ten rou. To je 20. A IS-6. Tu jsem potřeba klepnout. Tohle byla sas. Viděli jste, kde to všude se dalo probít? Takový malinkatý místečko. A my jsme teda s Tessim klačnuli situaci 3v2, kdy já jsem byl na ránu a od všeho už podstatě komentí té 20 a on taky. Neskutečná hra. Statíky máte tady, myslím, že nevíc není potřeba vidět, možná ještě takhle. Ale víc není potřeba vidět a ještě dáme poslední replay. Tentokrát jsem hrál sám s Tigrem P, Desert Sands. No, tahle bitva. Já nevím, prostě Tiger P je jeden z mála tanků, který mi vyhovují opravdu, opravdu hodně. Nebude to asi tím, že je, no tak, že to je pomalý, ale už jen z hlediska té zbraně, že máte velkou penetraci. Nemáte tak velkou alpha damage, ale máte 5 sekund reload, což já myslím, že jako tu alpha damage se doženete. Tady koukám, že jsem měl ještě i změněný setup oprav nabijáků a všeho možného. No, mapu, kterou nemám v oblibě, jsem si teď říkal, co teď, jo. Vidíme nějaké tanky. Nevidíme tanky, protože tady je prostě blbej most, přes který se nedá vidět. Pověl, to je nějaký pozice a jehle kostelíček, vole. Ještě trochu byl zaměřovat, že skákal nahoru dolů. Dostal jsem jednu ránu na blind, kterou jsme ani neslyšeli, ale jsem se za to rozsvítil. Já jsem se rozhodl, že nepojedu klasický heaviny, že pomůžu trošku třeba těm metkám. Jak neslyšíme střelbu, to je trošičku divné. Doufajme, že se to nějak spraví. A co? To se třeba přežije, neuslyšíme střelbu a to nějak nevadí. Už ji slyšíme? Haló, střelba! Se rozsvítila, pak jsem zjistil, že tady délka tanku je trošičku problém. No ale tahle pozice byla z nějakého důvodu proti těm hráčům, kteří hráli proti mně hodně OP. Tak jeden důvod. Tady jak panzer? No i celou prostě, no, což je to hlavně nějak extra. Já jsem se tepil tady za ten, protože jsem se bál, že oni jsou ještě na těch metkách, anebo že mě můžou obkrout, že oni byli na metkách. To je nějak blbě ten replay, to je trošku blbý. Tak. No tak tohle... OK. Já jsem tady začal nějak záhadně kroužit, ale já jsem ho trefoval a zatím mu ubírá hlavka, mě dignal. 43 nazdar. Dý, vedle. Klasický horní plát, to je 40 trenků v vodě. Už to nebudu nekoukat, tady pektory. Ale jakože, že zaměřovač je jinde, dělo je jinde a já ho stejně trefím. Je to divný, je to nějaký broken tady ten RP.
To je broken, když jsem ho jde zkoušel, jestli teda funguje. Tak je trošku broken, jo. 40 talika prostě proběhlo. Já jsem si zapl ten nabiják. A z 5 sekund jsem měl 4,6. On tak stále pokračujeme, že ho střílíme dál. Ještě 23. Pekáčko. Ten si říkal, půjde po mně. No jo, on tam byl. Jak panzra, který měl málo HP. Oj. Lupus za 400. A Typa už jsme neviděli. No možná viděli, jo viděli. To je tady ty vole, ten replay hrozně. Se hrozně sekal. Jsem z toho nic neměl, když jako měl jsem poslední ránu a 3000 damage, ale podle mě se z tohohle poslední replay nic moc neměli. To je trošku škoda. Já podruhý se mi to moc točit nechce. No nic, koukám na ty staty. Velká ráže, spojenec, dvojka, 3000 a kilo. OK, děkuji, že jste podívali na to, to kratší video. Já myslím, že na 3 replay dali docela dohromady dost. A já se s vámi loučím u dalších nějakých videí, zatím naschválnou.